Zkušení, páni, zkušení. Já rád bych k vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v válce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět, výšku, z které vidí svět. A o tom vypráví nám potom včelka Mája, malá uličnice včelka Mája. Máme křídly včelka Mája, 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 Mája zas míří mezi nás. Podívej, Viliku, našla jsem úplně nový druh pilu. A co je to s tebou? Ty ses nadýchl pilu? Ani ne, myslím, že je to počasím. Jak to? Vždyť je přece krásně. A co ty mraky? Zase odletí. Sluníčko už vykukuje a zase bude pěkně hřát. Za chvilku to poznáš, 2-3 minuty a bude ti zase horko. Pane, podívej, tamhle je další mrak. No tohle není normální. Páni, Vilíku, na tobě vyrazil najednou pot, nemáš horečku? Nebylo by divu. Hned svítí sluníčko, hned zastáhnou mraky. Z toho nemůžeš mít rýmu. Proč ne? Já jsem přece velice citlivý a zranitelný, vždyť to víš. No nevím, nevím, Vilíku. Tady něco padlo dolů. A teď to klouže dál. A tak jsem řekl, aby zase přišli. Co je to tu za divnou věc? Moc divnou. Je mi něco, se to sem hrne. Valí se to přímo na mě. To je ale nesli na to spůl. O, a se to sem svítí. Mama, to je nějaká potvora. O, to je příjemný chládek. Taky, Vilíku. Ano, já taky. Ale nějak od toho zebou nohy. Už mě mrazí ruce. Tahle podivná věc je strašně studená. Máš nějakou představu, co by to mohlo být? Zdá se, jako by to byla zmrzlá voda. Také, že to je zmrzlá voda. Abych řekla pravdu, je mi taky zima. To vidím poprvé. Lidi to mají v chladničce. Zaletím k Alexandrovi a zeptám se, co to je. Určitě to bude znát. Počkejte tady. Jak mi to popisuješ, může to být jenom led. Led? Co je to? To, co říkal Puk, zmrzlá voda. Tady uprostřed léta? Jak je to jenom možné? Lidé si ho vyrábějí uměle, potřebují ho na chlazení potravin. A tak? Ano, přesně tak.
Kdybych tenhle sýr položil na led, zůstal by celý měsíc čerstvý. Ano, ano, stačí, už to všechno chápu. Aha. Děkuji ti, už půjdu. Majo, nechtěla bys taky kousek ochutnat? Ti se ale budou divit, až jim řeknu, že je to uměle zmrazená voda. Hej, Rob! Hej, Rob! Hej, Rob! Hej, Rob! Pokračujte, pokračujte, ještě se to ani nehnulo! Co tu ti mravenci dělají? Přece víš, že všechno, co jim stojí v cestě, odklízejí stranou. Jenomže si nedovedu představit, co chtějí udělat s tímhle. Počkejte, nechte to. Alexandr tvrdí, že je to něco užitečného. Je to zmrzlá voda. Lidé to prý vyrábějí schválně a říkají tomu ne. Proč to dělají tak studené? Udržují tím potraviny čerstvé. No, tyhle moderní nápady. Já jen vím, že z toho má jeden studené nohy. Kdyby to potom tak neklouzalo, ale my to zkusíme znova. Pozor, pohodem, vchod. Levá, pravá, siloslám, levá, pravá, siloslám. Řekl jsem pochodem vchod, rozuměl. No. O, no ne, to je překvapení. Takhle jsi to nepředstavoval, viď? Nikdy jsem neviděl takový kus ledu. Ty znáš asi určitě daleko menší. Jistě. A rád bych si vzal sebou kousek ledu do košíku. Proč? Kde mám začít nejdřív? Hned ti to řeknu. Myslím, že tady. No dobrá, provedu. Že ho to nezebe. Jak jsem to udělal? Výborně, skvěle. To roztrhlo na mnoho kusů. Tak. Pro mě je toho až moc. Můžete si všichni vzít, kolik chcete. Ale k čemu? My nemáme sýr, který bychom museli udržovat čerstvý. V lese a na louci je totiž vždycky všechno čerstvé, víš? Tak to ochutnejte, v tomhle horku je to lahůdka. Že by se to dalo jíst? Nezdálo se mi, že by to bylo nějak zvlášť dobré. Že by to bylo vážně k jídlu? Vždyť to můžeme zkusit. Jaké to je? Je to dobré? Nechutná to po ničem, jenom mi to zabe v bříšku. No a starého stavu je mi vyleští. Toto studí, ten vyvádí. Myslím, že ho musíme dopravit k doktoru Šnekovi. To jo, a hodně rychle. Nech toho a nekřič. Dovedeme tě k panu doktorovi a budeš zase v pořádku. To je zvláštní. Už to nebolí. Mám teď bříško plné vody. Podívejte, jak legračně to vypadá. Připadám si, jako sud na vodu je. Na mou duši. Až se mě slyšet, jak ti bublá v břiše. Ale honem slezte dolů, určitě je to nebezpečné. Tak slyšíte? Ne, a ne, a ne, půjde. Ty mě jednou připraví o rozum. Kde zase jsou? Já vám ukážu. Myslíte jen na samou neplechu? Od rána do večera? Tohle jsme nechtěli. He, tak co, hope? To se mi líbí. Dva, raz, dva. Že je přitom legrace, co? Ano, spousta. Škoda, že přitom nemůže být moje Frída. To je divné, vůbec se nehnu z místa. Pojďte, zatančíme si trochu. To je celý on, jen jeho Frída na několik dní odjede, hned má jinou. Ještě nikdy jsem tak lehce nevytáčela piruety. Piruety, zkusím to! Tak! Tak!
teď trošku medu. Ne? Dobře zamíchat. Tak. Když jsem si to myslel, báječné. Tak co, chutná ti to? To byla asi hodně hloupá otázka. Už končím, mám nohy jako rampouch. Ten jsem s tím honem. A to se mi moc nepovedlo. No tady je. Stoj. To neplatí, ty podvádíš, letěl jsi. Doufal jsem, že si toho nevšimnou. Tak a do toho, děti, teď ukažte, co umíte. Nemoc prudce, nemoc rychle, aby se mi něco nestalo. Slyšeli jste? Tak, přátelé, 4 góly jednou ranou. To se stává, když někdo chce být moc chytrý. Ne, to je Alex Steku. Už zase si budu muset udělat novou síť. Hurá, výborně, pokračujte. Teď přijdou na řadu mravenci. Leva, prava. Já! Nech to na mě, já to beru. Vždycky musí mít poslední slovo. Já. Pro dnešek končíme. Hra skončila nerozhodně. Svědí. Strašně svědí. Co je to s ním, Májo? Na tom letě se mu udělali omrzliny a ty ho svědí. No ne, co je? Všichni už odcházejí. Ty také odcházíš, Májo? Já nevím, jsem už taky celá promrzla. Aha. Tu máš, ochutnej to, je to med s ledem a přenára mě to chutná. Ne, děkuju, mrazí mě, jen se na to podívám. No dobrá, jak myslíš, tak to s ním všecko sám. Určitě si tím zkazíš žaludek. Do toho ti nic není, je to přece můj žaludek, ne? No dobrá, pro mě, za mě si dělej, co chceš. Já si jdu lehnout na sluníčko a trochu se vyhřát. Klidně všichni zmizte. Aspoň bude všechen let můj. Ale doopravdy to studí nejvíc ze všeho do prstu. Teď med. Tak. A hned ještě další porci. Tak. To je lahůdka. Tolik medu s ledem má uspávací účinek. Nejdřív si trochu zdřímnu, protože zmrzlinu mi už nikdo neveme. Ze spoda to příjemně chladí a ze zhora hřeje. Nikdo tam, nikdo, nikde, nikdo, to je hrozné. Májo! Tady jsem, Hope, co se děje? Májo, Vilíkovi se stalo něco moc zlého, musíme rychle sehnat ostatní. Vilíkovi? Podle všeho se asi přejedl zmrzliny. Vilíku,
My ho sice vidíme, ale on nás neslyší a my neslyšíme jeho. Rozhodně ho musíme dostat z toho ledu, a to co nejrychleji. Kde jsou mravenci? Na místě zastavit stát! Začíná záchrana akce Vilík. Vilíku, Vilíku, Vilíku. Nedá se nic dělat, jenom si zohýbáme kopí a dovnitř se nedostaneme. Já budu pokračovat, já v tom vlík ale nechám. Já. Pane vlíkli, teď už ho nevytáhnu. Tohle nemá smysl, my se vracíme. Levá, pravá, senosláma. Levá, pravá, senosláma. Levá, pravá, senosláma. Levá, pravá. Nezoufejte a Vítka zavolejte. To je divné, nemohu se dostat dovnitř. Abych řekla pravdu, tomu nerozumím. Jak to, že je led pevnější než předtím? Protože roztál a znova zmrzl. Tak ten led prostě rozlámeme na kusy. To by bylo, aby to nešlo raz, dva, tři. Přichajte! Na to naše síly nestačí. Řekni mi, jak dlouho tam může přežít. Moc dlouho ne, dokud bude svítit slunce. Sláva, už to mám. Dostal jsem vynikající nápad. Vážně? A co chceš dělat? Přinesu čočku. Čočku? Tady je, to by se mělo podařit. Cože, s tímhle kouskem skla? Ano, čočkou soustředím sluneční paprsky a těmi rozpustím led. Takový pokus jsme už jednou dělali. Co pak si nevzpomínáte? Musíte tu čočku držet klidně a soustředěné sluneční paprsky nařídit na Vilíka. Jenom aby nepřišly mraky a nezatáhlo se. Ano, prosím, větře, odfoukni je. Zaměřte je trochu blíž ke středu. Ano, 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 tak je to správné. A když to slunce tak svítí, začíná to zase svědět. Drž to pořádně. To, promiň. No tak co to děláte? Zpátky, zpátky, hlavně nesmí upadnout ta čočka. Ne tak daleko, nehybejte se, musíte stát rovně. Kam teď dopadají paprsky? To pálí, to pálí. Stůjte! Počkejte! Pozor! Pozor! Čočka je! To nám tak ještě scházelo. Čočka se rozbila. Teď je po Vilíkovi. Děláš samé potíže, uličníku, všechno jenom zkazíš. Bylo to opravdu moc horké, pane veliteli. To, abych se snad raději zastřelil, jestli jsem opravdu tohle to zavinil já, pane veliteli. Ano, zavinil jsem! Nekřičte, nekřičte! Já bych to zkusila, třeba budu mít trochu štěstí. To by bylo příliš jednoduché. Já se zblázním, ona tam přimrzla. Maxo, Maxo, já tě vytáhnu, pomůžu ti, počkej. Kdo se o to pokusí, zmrzne dřív, než se k Vilíkovi dostane. Co teď budeme dělat? No tak ještě vyzkoušíme jinou metodu. Pokusíme se led prostě rozlámat. Cože? Rozlámat led? Ale čím? Věřím, že bychom to společnými silami mohli dokázat. Nechte to teď jenom na mě. Nemel, a už začni. Jestli je to málo, dodám další. Teď máme, co potřebujeme, může to začít. Takže rozuměli jste, o co půjde, ano? Raději vám to ještě jednou vysvětlím. Všichni budete tahat za své provazy ze všech sil, a to na první povel. A na druhý povel je všichni najednou pustíte, aby špička dopadla kolmo dolů. Tak a teď tahejte, jak nejvíc můžete. Tahejte, tahejte, ještě to není úplně nahoře, tahejte. Pustíte.
Je v tom veliká síla, věřím, že se nám to povede. Kéž bys měl pravdu, Hope. Neodpočívat, pokračovat. Jedná, udělejte. Dolu, nahoru, dolu, nahoru, dolu. Jo, máme ho! Slyšeli jste to, Vilí tě zachránil! Nikdy bych nevěřila, že to dokážeme. Klidně si spí a přitom netuší, že je od hlavy až k patě promrzlý. Pozor, už jsem si myslela, že se přelomí. Ach, přátelé, myslím, že s Vilíkem už nic nebude. Také si myslím, že je příliš pozdě. Měl jsem na to přijít dřív. Já jsem ho měla přemluvit, aby šel se mnou. Proč jen jsem ho tady nechávala? Když se ho takhle dotknu, je úplně ledový, docela jistě už zmrznul. O můj ubohý Vilíku, co si počnem? Kolikrát jsem ho nazval línou kůží a žroutem a teď tu leží natažený přede mnou chudinka. Uspořádáme mu krásný pohřeb. Co je? Co je to tady za sešlost? Tak co je? Ach, Vilíku, ty žiješ. Co se divíš? Přece jsem žil celou dobu, ne? Vilíku, já mám radost. Ale Májo tady ne před všemi známými. Jo, a o jakém pohřbu si to předtím vlastně mluvil, Pepo? To já jen tak, aby řeč nestála, víš? Škoda, že ten let roztál. No jo, k mrzání tu nezbylo nic. Víš, po tom všem, co jste mi tu vyprávěli, mě vlastně chuť na zmrzlinu navždycky a úplně přešla. Ani se ti moc nedivím. To už tam zase vyhrabávají někoho z ledu? Ne, to jsou přece mravenci. Aha. Je to dobrý nástroj, nejlepší na hloubení děr. No tak moc dobrý zas není. Tak co tomu říkáš, no?